Láska hory přináší, láska má mnoho tváří, láska prochází žaludkem, láska je slepá. Je mnoho příměrů o lásce. My pro dnešní večer jsme zvolili název Láska kvete v každém věku. Dámy a pánové, milí přátelé, vítám vás v Městském divadle v Jablonci nad Nisou na večeru, který je láskou inspirován, láskou vytvořen a především lásce věnován. Dnešní večer patří všem zamilovaným, ale nejen těm, patří i těm, kteří darují tu nejcennější tekutinu na světě, krev, tedy dárcům krve. Dnešní večer tedy patří všem těm, kteří mají otevřené a naplněné své srdce láskou. Dnešní večer vás bude provázet Pavel Žur. Dobrý večer. Hned na úvod jste měli možnost slyšet solistu divadla FX Charlie Liberec Dušana Hrůžičku za doprovodu klavírního mistra Iva Kahanka. Na úvod jsme slyšeli árii z operety Země úsměvů Své srdce tobě dám. Dámy a pánové, nyní předávám slovo našemu druhému hostu Ivu Kahánkovi, který si pro nás připravil nádhernou romantickou skladbu Franze Lista Sen lásky.
Od někud tam, z hvězdy nad zemí, a nebo z mlh, možná z podzemí. Něco se valí, jak zdá se mi. Je to nové, je to jiné, je to velké, je to větší než já. Aspoň, jak se mi zdá. Míří to sem a moc nespěchá, své malicherné už řvát nenechám. Své malé zas učím, že těšit se dá na to nové, na to jiné, na to velké, větší než já, na to, co se mi zdá. Lesa tichý majestát to cítí jako já, to mi věř. Němé ryby pod jezem to tuší jako já. Čekám s nimi, poslouchám, co když už dnes přijde nové, přijde jiné, přijde smutné. Láska, to je štěstí, které si dáváme navzájem. A Bohuš Matouš si dnes připravil píseň z repertoáru Karla Gotta, Je za štěstím. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, ti za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, ti za štěstím.
všemu, co jsi měl dosud rád. Rázem překroč vlastní stín a lásky plný klín ti zaštěstím. Běž dál, zbavený všech bou, tvá louč nemá pohasnou. Běž dál jako řeky proud, vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, ti za štěstí. Čerejšku se zbav a chorý, i když zdrav, ti za štěstí. Kdybys neměl z čeho žít, kdybys poslepu měl jít, rázem vykroč ze svých brán a za láskou běž dál, ti za štěstí. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky proud, vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. Tváři pláč a smích, jak jeden z posledních, ti za štěstím. I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdálen byl, ti za štěstím. Před sebou jen roku pár, přesto uzlík stejně zval a za láskou běž dál, ti za štěstím. Oh, uzlík stejně zval a za láskou běž dál, ti za štěstím. Já vám přeji krásný večer. Motiv srdce a lásky se promítá dnes opravdu celým vysíláním. Já mám nesmírnou radost, že právě dárky současným umělcům věnovala Česká mincovna přesně s motivem srdce a pro mé hosty anděle strážní, protože právě oni jsou andělem strážným. Mým prvním hostem je Kateřina Havlová, ředitelka Českého červeného kříže v Jablonci, dárkyně krve, zdravotní sestra, záchranářka, dobrovolnice. Čím vším jste, Kateřino, nejraději? Tak já musím říct, že já jsem nejraději úplně vším, ale začala jsem jako dárkyně krve. Kolik máte odběrů? 29. To je krásné číslo, každá kapka se počítá. Vy jako představitelka Červeného kříže máte v té krásné povinnosti získávat nové dárce. Jak to děláte? Jak se to daří? Máme takové krásné letadlo, to znamená, nabídneme doprovod na transfúzku, když jde někdo poprvé, a pak od něj chceme, aby i on nabídl doprovod, když jde někdo poprvé, aby na té transfúzní stanici nebyli lidé sami, aby tam měli toho parťáka. Jak dlouho už připravujete tento projekt? 11 let a naše letadlo už je opravdu velké. Ale to není jediná činnost Červeného kříže, to je jenom malá sekvence. Co je primárně vaší povinností a činností? Tak my jsme humanitární organizace, to znamená, že my pomáháme tam, kde je potřeba. Kurzy první pomoci, učíme lidi, jak poskytnout první pomoc, učíme příslušníky různých složek. Máme dětské tábory, máme kroužky pro děti, výuku první pomoci na všech frontách a kromě toho teď pomáháme seniorům, a to se vším, co zrovna potřebují. A právě za tu pomoc v první linii vy jste získala vyznamenání Českého červeného kříže. Děkujeme. Já vám gratuluju a mnoho děkuju za vaši návštěvu. Dalším hostem bude tentokrát zpěvák z mladé generace. Je to Michal Kindl, který je nejen výborný zpěvák, ale také výborný autor, skladatel a úspěšný i producent, neb se podílel na řadě zajímavých hudebních projektů. Michal Kindl si pro nás připravil píseň ze své autorské tvorby, která nese název Balerina. Takže Michal. Věřím.
Na obloze mi se ztrácí hejna, na obloze mi zas vídám tisíc hvězd. Ty jsi moje malá balerína, chytni mě a poleď se mnou teď. Ty jsi má jediná, úplně celá balerína. Do vesmíru tam, kde není konec, do obla, kde končí těch pár dní, než se naše prsty znovu protnou, poletíme spolu potají. Ty jsi má jediná, úplně celá balerína. Tenkrát bylo to tak brzy ráno a já s tebou vstal jsem z postele. Byla zima a nás zábly ruce, stáli jsme tam v parku u sebe. Ty jsi má jediná, úplně celá balerína. Před 5 lety zde v Jablonském divadle měl svoji premiéru zpěvák, kterého dnes přivítám. Mimochodem je to zpěvák, který tvoří velice krásnou autorskou tvorbu, především o lásce, o přátelství, o touze i zklamání. Te llevo en mi corazón y cerca me tendrás. A solas yo te cantaré, soñando en regresar. Recuérdame, aunque tengo que ir, mi amor. Recuérdame, si mi guitarra es llorar. Ella con su triste canto te acompañará hasta que en mis brazos estés. Recuérdame. Václav Krahulík. Te llevo en mi corazón y cerca me tendrás. A solas yo te cantaré, soñando en regresar. Recuérdame, aunque tenga que emigrar. Recuérdame,
si mi chitarra e sciorà, e già con su triste canto ti accompagnerà. A sta che sti sto sembra ste re. Děkujeme moc krát, dámy a pánové. Další host dnešního krásného večera je dětský sbor Vrabčáci pod vedením pana magistra Pavla Žura. A zaspívají píseň o lásce. Dalším milým hostem dnešního večera je finalistka soutěže z roku 2004 ze Superstar, kde se tenkrát utkala Aneta Langerová společně s Šárkou Vaňkovou. Tedy Šárka Vaňková přijala pozvání společně se svým přítelem Richardem Nálepou, který pro společný zpěv obou dvou vytvořil duet, který nese název Blízko. A samozřejmě mají tady také další instrumentalisty, a to Pavla, Ondru a Láďu. Nechci být jen divák, jako ti, co nesmí prosit. Nechci se jen marně dívat, ale nebudu tě nosit na rukou. Já nechci být jen divák, co mi krátkou cestu stavíš, jako lhář, co lže sám sobě, lhář, co běží oklikou. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, a ty si zatím tančíš v oblacích. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále nejsi na dohled. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále se mi vytrácí. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále neznám odpověď. Skoro v první řadě si ten, co bere to přímo, nerozumíš slovům, frázím, davům, co tě cestou ušlapou. Já proto vždycky v noci odcházím, nebo odcházíš, podle toho, kde se nacházím, pod čí jsme peřinou. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, a ty si zatím tančíš v oblacích. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále nejsi na dohled.
se. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále se mi vytrácíš. Stále se ti vytrácíš. Jsem blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále neznám odpověď. Mám málo času na lži a fráze, tohle je moje hra a ty nechceš hrát. Mám málo času na lži a fráze, mám málo času. Jsi blízko, tak blízko, tak blízko, já si stále tančím v oblacích. Jsi blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále nejsem na dobré. Stále nejsem na dobré. Jsi blízko, tak blízko, tak blízko, já stále se ti vytrácím. Stále se mi vytrácím. Jsi blízko, tak blízko, tak blízko, ale stále neznáš odpověď. Mým druhým andělem strážním dnes večer je lékař. Je jim pan doktor Richard Lukáš, ředitel krajské nemocnice v Liberci. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, pokud je zraněné srdce láskou, tak léčí čas, ale pokud je zraněné nemocí nebo úrazem, tak na to v Liberci máme jedno krásné, nové a moderní centrum. Je to tak, je to kardiocentrum, které vykonává prakticky veškeré nechirurgické výkony na srdci, jak diagnostické, tak léčebné. Implantujeme samozřejmě ty takzvané budíky, ale i takzvané defibrilátory, což jsou přístroje, které dokáží při zástavě srdce dát impuls, aby srdce znovu bylo. Zkrátka je to komplexní pracoviště, které produkuje do kardiochirurgických pracovišť, zejména v IKEMu a v Všeobecné fakultní nemocnici v Praze, přibližně 500 kandidátů kardiochirurgických operací. Máme rozsáhlá konzultační pracoviště, je to špičkově vybavené, technologicky vybavené pracoviště a je to pracoviště vybavené skvělými lékaři. Ale pane doktore, pokud to srdce, které vy umíte vyléčit, nemá krev od našich dárců? Pokud by nebyla krev od dárců, tak to srdce je málo platné. Je potřeba skutečně, aby mělo co pohánět. To srdce pohání lidským tělem cirka 5 litrů životodárné tekutiny, což je strašně komplexní věc. Taková životodárná tekutina, zvaná krev, obsahuje spoustu elementů, které například zajišťují, že mimo krevní řečiště se ta krev sráží a zabraňuje tak dalšímu krvácení. Už ta symbolika té krve je neskutečná, je to červená barva, která na jednu stranu je varovná, na druhou stranu je to symbolika energie a průbojnosti a naděje a lásky. Takže bez této krve je celé lidské, jak řekl, celý organismus úplně odbitý. Ta ztráta nesmí být větší než 2, 2,5 litru krve. A proto prosím všechny, kteří darovat mohou, ať darují, protože je ta krev užívána k záchraně lidských životů samozřejmě. A z hlediska symboliky lidský je to princip takového pokrevního bratrství člověka s člověkem. Navždy spolu, ano. Je to úplně skvělé. Já jsem nesmírně ráda, že vedete nemocnici, že podporujete dárcovství krve. Daří se získávat nové dárce prostřednictvím ať lékařů, zdravotního personálu, i samotné transfuzní stanice. Je tam nádherné prostředí a vždycky je tam výborná atmosféra. Já vám za to děkuji. Jsem ráda, že nemocnice je pod vaším vedením a přijměte od České mincovny anděla strážného. Samozřejmě taky od divadla, protože divadlo je hlavním producentem tohoto večera. Pane řediteli, tady máte anděla strážného pro vás i pro váš tým. Děkuji mnohokrát, děkuji všem za pozornost, děkuji za pozvání, nashledanou. Láska je klíčem k bráně štěstí. A štěstí každý z nás v tom životě potřebuje. Znám a vím, že jsi sám,
hledám tě v šedých ulicích. Nemám zdání, kudy jít, vyhlížím znamení, svý znamení. S láskou je to jako s knihou. Jen málo kterou knihu chceme číst stále znovu a znovu, pakliže známe její obsah. A naopak, i přesto, že dobře známe obsah dané knížky, si ji z naší knihovny vytáhneme, protože nás něčím inspiruje. Dodává nám chuť do života, udává nám ten pozitivní směr. Záleží na kvalitě knihy, záleží na kvalitě lásky. Osm tónů tón, chytrý telefon, zas neví, jak moc toužím spát. Mám snad vstát, sen v půlce nechat být. Tuším, kdo mě zdálek budí. Tak vzhůru sen je sen, to krásně začal den, když musím si to líbit dát. A víc než rád, špunty do uší, sotva přeruší prout těch slov. Můj kloučku, proč mi nevoláš? Jsi zdráv, hlad nemáš, jak se máš? Mně nic nebolí, snad nebudím a snad je dobrý signál. Víš, jak s tím krámem zápolím? Si dej mě někde na cestách, chápej, že mám jenom strach. Stav se na knedlík a zelí, vždyť poublí si celý. Proč si češeš patku, vem i tu svou katku a poctěte mě návštěvou. Ne, ty nikdy nerušíš, už dávno čilý jsem, už cvičil jsem i snídal jsem, jsem víc než zdrav, jo. Jsme na cestách,
s tou Katkou, co je pár let daná. Brr, vlastní mám měl hád, co hlídat a co znát, já ženatý a moudrý pán. Žádný kluk, jen jak se ctí dál, zvládat samopal. Těch slov jsem syn, co má mě nevolá, všem proč všem slzám odolá. Vím, že starost máš a že se ptáš jen na to, co tě trápí, jak můžu bez tebe žít sám. Těch dlouhých řečí nad Patkou, těch dlouhých řečí nad Katkou, že si dobře vedu, tuším, i manželství mi sluší, já se snažím přísahám. Že si dobře žiju, vím, že náš syn má tvoje uši, už obavám tvým rozumím. Přidej kachnu k tomu zelí, vždyť pohublí jsme celí. Katka nebo Patka, s láskou vždycky matka. Vědí se a slídí, zlé a dobré třídí, tak máma věčně hlídá nás. Teď bych přivítal opět Michala Kindla, který si zvolil ze své autorské dílny píseň Slunečnice. Jeho písničky jsou hodně přirozené, plné citu a především je to skladba i o emocích. A to je důkaz toho, že Michal je velice vnímavý a citlivý interpret.
jsi jedna z nich, jedna z těch slunečnic, co otáčí se do nebe. Tak hledej na chvíli kousek nebe pro sebe. Na světě jenom svět, na dálku sluneční, jako slunečnice v poli uprostřed našich dní. Tak jen svěť, svěť uprostřed našich světů, tak jen svěť, svěť, vidím tvou siluetu. Tak jen svěť, svěť uprostřed našich světů, tak jen svěť, svěť, vidím tvou siluetu. Na světě jenom svěť, na dálku sluneční, jako slunečnice v poli uprostřed našich dní. Tak jen svěť, svěť, uprostřed našich světů, tak jen svěť, svěť, vidím tvou siluetu, tak jen svěť, svěť, uprostřed našich světů, tak jen svít, svít, vidím tvou siluetu, tak jen svít, svít, uprostřed našich světů, tak jen svít, svít, vidím tvou siluetu, jsi jedna z nich, jedna z těch slunečnic, co otáčí se do nebe. Tak hledej na chvíli kousek nebe pro sebe. Tak jen svět, svět uprostřed našich světů, tak jen svět, svět, vidím tvou siluetu, tak jen svěť, svěť, uprostřed našich světů, tak jen svěť, svěť, vidím tvou siluetu. Děkuju. Další anděl strážný, voják v záloze, pečovatel, tatínek čtyř dětí, vystudovaný člověk, ale především dárce krve, Tomáš Zdechovský. Tomáši, vy jste nedaroval poprvé, jste držitelem zlaté janského plakety, více než 40 odběrů. Jaké to bylo poprvé a proč jste vlastně šel? Tak já jsem šel v 18 letech a šel jsem asi 14 dní potom, co mě zemřel tatínek. Takže vlastně mám to spojený s tím, že jsem cítil, že je potřeba něco udělat pro lidi kolem sebe a od té doby vlastně chodím pravidelně a snažím se motivovat i všechny kamarády a známí kolem. A je pravda, že za těch 22 let se jich podařilo opravdu namotivovat poměrně hodně. Jsou to už dneska tisíce lidí. Každý jsme měl jiné pohnutky, které nás přivedly právě na transfuzní stanici. Zachránil jste desítky životů. Chtěl byste se někdy potkat s tím zachráněným? Co byste si řekli? Tak určitě bych chtěl vidět někoho, v kom koluje moje krev, ale hlavně bych ho chtěl obejmout a říct mu, že prostě je to hezký, že prostě život má smysl a chtěl bych vidět toho člověka, který vlastně tu krev dostal a vidět ten výsledek toho dárcovství. Já jsem to viděl, když jsem vlastně pracoval jako pečovatel, tak jsme chodili do transfuzní stanice pro krev a viděli jsme, když se krev darovala a ty lidi po tom dárcovství nebo po té, co dostali krev, úplně ožili. Takže to je krásný zážitek. Prostě každá kapka se počítá, ať je to poprvé, po 40. nebo po 100. Já si myslím, že máme úžasnou možnost třeba se zeptat, pane kameramene, šel byste s námi na transfuzku? Aha, tak jednoho máme. A co pan ředitel? Pojďte k nám, Pavle. Já nevím, já se trošku bojím ty injekční stříkačky.
No tak my si vás zpracujeme, ale myslím, že teď máte tu výbornou šanci požádat naše diváky, aby neměli strach, aby se připojili do naší rodiny. Já si myslím, že je potřeba opravdu ten strach překonat. Já jsem měl taky strach poprvé, jako Pavel, málem jsem omdlel, ale prostě to vydržíte a myslím si, že když potom fakt vidíte, že jste někomu zachránili život, to je to nejdůležitější, co v tom životě můžete udělat. Jsme dva. Dva na všechno. Na lásku, na život, boj i bolest. I na hodiny štěstí. Dva na výhry i prohry. Život i smrt. Dva. Chceš jít svou cestou dál, tak překroč práh, svět patří tobě. Vždyť víš, stačí si přát, za svým snem jít, ten dar máš v sobě. Tak věř, dívej se dál, vždyť noc i den ti dává šanci. Žij teď a řekni všem, žiju si svůj sen. Ty víš, že svou cestu znáš, chceš po ní jít, svá kouzla skrývá. Tvůj cit i lásku svou, strach ten nech být, ten sn jen zžírá. Ten směr dodá ti sil, vždyť jen ty víš, kam právě míří ten kluk, co tak rád snil. A dnes jde svou cestou. Překroč svůj stín, jdi dál a dál. Řekou svou pluj, blízko je břeh. Blíží se cíl a ty to dobře víš, ten tam je splín. Tak neváhej a slunce tvé, jež vyjde v tmách, pro tebe září. Tvá dlaň osud tvůj ti říkaj vstaň, vstaň, běž tam, kam míříš. Ty sám malíř svých snů, namaluj svět bez tmy a mříží. Ten klíč, co v rukou máš, otvírá dům tvých snů a přání. Tak věř, žiješ svůj sen. Ne, není to zdání. Překroč svůj stín, jdi dál a dál. Řekou svou pluj, to je břeh, blíží se cíl. A ty to dobře víš, ten tam je splín. Tak neváhej, a slunce tvé, jež vyjde v tmách, jen pro tebe září. Thank you.
Láska, to je štěstí a to štěstí je náš sen, který snívám celou noc a celý den. Není to náhoda, to kouzlo chvil. Lásku nám sám osud připravil. Každé však najdu řádku si vším, co já si přál. Neváhám, přiznávám, světlem si mě. Hvězdu vnitra tvého já chci být. Zářící tvou dávnou touhou, nejkrásnější části nás dvou, strážíš se mnou, plamen srdce mého před tísní. Zářící tmou dávnou touhou, nejkrásnější básní nás dvou, strážíš se mnou, ten svět, ve kterém je láska. Fénixe. Dotýkám se slunce, jsem září tvé. Do očí, když tvých se dívám, věřím, že jsou pravé. Ptám se, necháš mě si můj pronést. S tebou světa tíhu já chci nést. Zářící tmou dávnou touhou, nejkrásnější částí názvou, strážíš se mnou, plamen srdce mého před tísní. Svět, ve kterém zbývá jen ten místí směr postrádal, víc roztříštěl, než poskládal. Vzpomínání mé volání se náhle plní naději. Ten černý prak, co štípal, zahání aura tvá. Smyslem života je mít někoho rád a být milován. To je to poslání, které každý z nás má na tomto světě mít. Proto vám všem přeju, abyste si na toho svatého Valentýna chytli za ruce, pohladili se, dali si pusu a řekli si navzájem: mám tě ráda, mám tě rád. Forever in my eyes, in my words, and the night.
Ooh.